Zdarec lidi, já vás vítám u dalšího dílu na hru NHL 15 a opět Eurohockey Tour. Ale jak asi víte, Češi jako hrají do zápas proti Rusku, což nějak nechápu jako rozhodování, ale já jsem se rozhodl, že udělám normálně klasický trojzápas proti Rusku, Švédsku a Finsku. Takže dneska hrajeme proti Švédům. V rámci Česka Alexander Salák. Pět gólů na zápas. To je celkem dost. A v rámci Švédu Jonas Gustafsson. Není tam Lundqvist. Jsem ho vyhodil. Hejzla. Takže s námi úvodní hazování mezi hokejky Backstrema a Plekance. Backstrem úspěšnější jako za Rusy Daciuk. Senin. Backstrem a první zákrok. Si připisuje Saša Salák. Plekanec už je v útočném pásmu. Ale byl naremblován na mantinel. Sedin. Eriksson. Výborně židlický. Červenka. Začíná se hodně rychle. Je to hokej nahoru dolů, vidím, jak dlouho to vydrží. Eriksson naháze jako to za bránu. Jsem trošku nastydlej. Doufám, že mi to nebude ovlivňovat, protože dneska mám zápas. Okay, takže jsem doma radši a hraju si na PlayStationu. Kronval. Extrém. Tady už je Landeskuk, ale skvěle. V obraně zapracoval Michálek. Krejčí. Frolík. Michálek ale nemá komu. Nakonec Frolík. Gustafsson vyráží vyrážečkou. Zetterberg. Landeskuk. A opět skvěle Michálek se ho našel. Krejčí. Škoda, to byla dlouhá přihrávka na Michálka, ale ten se s ní nepopasoval. Frolík. Ale je tam sám proti třem Švédům. A dokázal vystřelit. Nyquist. Nyquist, nevím. Ale Kotuš mu zůstal na hokejce. Barinka ho poslal k ledu. Hanzal. Palát. Palátův pokus. Berglund jen tak zachytil ten kotouč, který už mířil za záda a teď skvěle Salák za záda Jonasa Gustafssona. Michálek dostal se až před bránu. Eliáš, není to gol. Oduja, perský obránce, se vydal na výlet. Ale skvěle se vrátil Patrik Eliáš. Erat. A skvěle Gustafsson. To byla nádherná přihrávka Martina Erata. Ale skvělý přesun Gustafssona. Další hazování v útočném pásmu. Plekanec. Opět neúspěšný. Eriksson. Sedin. Ale narazil pouze do Rosívala, Jágr, Plekanec. Plekanec prověřil Gustafssona a ten nevěděl, kde má chvíli kotouč. Eriksson. Zbyněk Michálek. Už je v pásmu, hledá zpátky Plekance. Sražená střela, to vypadalo hodně hezky. Sedin. Nádherně čistý hit. Červenka. Plekanec hledal Jágra na zadní tyčce. Švédové to ubránili. A tak po 20 minutách je stav utkání mezi Českem a Švédskem 0-0. Švédové hned ze začátku zašli aktivně a prověřili poprvé Sašu Saláka. Zatím drží, no a na druhé straně i Jonas Gustafsson. Nedal Čechům žádnou šanci. Uvidíme, samozřejmě se dalších 20 minut zápasu.
Češi mají zatím více ze hry, více z pokusů, ale zatím žádný se neujal, vemte si, jak to bylo proti Rusům, také jsme měli více ze hry, ale bohužel jsme dostávali góly. Doufám, že teď už to bude aspoň přesnější ty moje výsledky, aspoň určitou, který tým vyhraje. Protože těžko říct, jestli typu přesný výsledek utkání. Kaberle. Jager. Plekanec. Ale Kronwall ho poslal Avantinel. Sedin. Offside a v něm Jonas Eriksson. David Krejčí opět další prohrané hazování, což je zatím nevyhráli, podle mě ještě ani jedno hazování. Další obsah vedu. Omlouvám se. No tak teď už jsme vyhráli Voráček. Do tandemu na Krejčího. Krejčího pokus. Bohužel ho u nás Gustafsson viděl. Tak stihl včas zareagovat. Landeskuk, Zetterberg, hledal Alexandra Stýna, ten byl ale pohlídán. Zetterberg, těsně měnul bližší tyčku Salákovy branky. Krejčí, ale Ekman Larsson mu vypíchl kotouč. Zetterberg, Alfredsson, tohle vypadá hodně nebezpečně. Stýn, ale skvěle. Se vrátil Šmíd. Rozsíval. Voráče. Voráčková střela. A Gustafsson myslím, že vyrážel tangem tuto střelu. Alfredsson. Opět výborně Šmíd. Ale je to 1-0. Alfredsson našel skvěle Nyquista. No a ten zvoluje prostřele Saláka. S tímhle nemohl Saša Salák nic dělat. Nádherná přihrávka Alfredsona a Gustav Nyquist. Otevírá skóre, to bylo nádherně trefené. S tímhle Salák opravdu nemohl nic dělat. No a bohužel prohráváme. Uvidíme, jak to zareaguje kouč Růžička. A další velká šance Švédů, naštěstí. Myslím, že to byl... Eriksson netrefil kotouč. Provárnil tu nejlepší příležitost. A netrefil kotouč. Záda Saláka, to bylo 2-0. Výborně Jarda Jágr. Ale Švédové skvěle brání a Gustafsson jen zatím drží. Výborně Jarda. Plekanec. A Tomáš Plekanec vyrovnává. Nádherná práce Jaromíra Jágra, když udržel pásmo. No a pak Tomáš Plekanec vymetl horní růžek Gustafssonovi brány. Čase 36-16. Češi vyrovnávají. Jedna jedna. Nádherná střela zápěstím. Tomáš Plekanec má velkou radost. Eliáš úspěšnější navazování, Hemský. Rozsívalův pokus. Škoda. Jael Marson. Pouze nahazuje kotouč za českou bránu, tam je první Zběněk Michálek. A Rozsíval jako obránce se vydává do útoku. Rozsíval, prověřil pouze Gustafssona. Ale vybíhal hazování. Češi se zvedli po tom vstřeleném gólu a začínají lépe bruslit. Vyhrávat hazování a hodně střílet na Gustafssona, což je hlavní. Škoda, škoda.
Sední... Ne, Marinko, ty vole! Tak teď jsme měli štěstí, ještě stále pokračuje. Šance Švédů, výborně, Salhák. Alfredson mohl dostat Švédy do vedení, ale skvěle Saša Salhák. Podržel český tým vteřinu před koncem druhé třetiny. Gol Tomáše Plekance na 1-1 zatím stanovil výsledek po 40 minutách. Uvidíme, co nám přinese poslední třetina. Poslední třetina proti Rusům nám vůbec nevyšla, prohráli jsme ji, no a tak doufám, že ta proti Švédům bude o dost lepší. Červenka. Plekancová střela. Škoda, Židlický promáchl a v extrému může jít do breaku. Sedin, skvěle se vrátil Jarda Jágr a odebral Sedinovi kotouč. Jarda hraje jako za mladá. No prdele, Jardo. Steen. Eriksson, Steenova střela, sražená Židlickým. Plekanec. Červenka měl další velkou příležitost. Sražená střel do rohu. Židlického dělovka a Gustafsonova lapačka. Další skvělé střídání české první liny. Jonas Gustafsson měl opět naplno. Nádherná dělovka Židlického, ale Gustafsson si proti ní povyjel. Podívejte, kde až chytal, až za brankovištěm. A tu pomalinici a chytil jí Firu do lapačky. Alfredson. A naremplovaný na mantinel Frolíkem. A musí střídat Krejčí. Frolík. Krejčí. Voráček stál na zadní tyčce, škoda, že ta přihrávka byla sražena. A neměl takovou razanci. Skvěle rozsíval. Frolík. Frolíkův pokus, rychlá střela švihem. Gustafsson stále odolává. A skvěle Saša Salhák. To byla nebezpečná, skrytá střela Sedina. Ale Salhák zatím poměrně v pohodě. Chytá švédské střely. Tady to je ten hit Frolíka. Nádherná práce českého mladého útočníka. Nebál se tohohle dědečka. Další vyhrané vazování. Další osobní souboj, výborně Šmíd. Marinka. Přihrává do jízdy Hanzalovi. Hanzal se dostal až před Gustafssona. A ten včas sklapl betony. Skvěle Šmíd. A už opět rozdává nádherné přihrávky Palát. A je to gól! Ondřej Palát. Češi vedou 2-1. Nepřesná přihrávka. Našla pouze hokejku Šmída na středu a poslal nádherný pas Palátovi a ten vykoupal Gustafssona. Naznačil mu do backendu Gustafssona forehand a na bližší tyčku. Posílá Česko do vedení. Nádherná práce. Ondřej Paláta. Hagelin. Krieger. Za bránou je první švédský útočník. A skvěle Saša Salhák. A ještě stihl rozehrát. Eliáš hláší o přehrávku, dostává jí. A prověřil opět Gustafssona, něho kotouč vypadl. Ne, ty vole. Saša Salhák pomůže s rozehrávkou. Erat nabírá rychlost, přihrává Hemskému. Eliášova dělovka. Těží teď víří aktivitou. Gustafsson se má co otáčet v brankovišti. Zbyněk Michálek. Dneska rozdává tvrdé hity. Dvakrát, tak se střelil na Neskuga.
A jednou dal klášty Alfredsonovi s rozsívalem. Krejčí se dostal ke střele. Víš, proč ten buk nevezme, ty vole. Kronval. Steen. A nemá rychlost. Landeskuk a opět. Co ho našel Michálek. Frolík. Tečovaná střela skončila těsně vedle. Tyčky. A tohle už je gól, nádherná kombinace české druhé lajny a Jakub Voráček zvyšuje na 3-1. Skvělá práce, nádherná kombinace a Voráček to trefil výborně. Vedeme 3-1. Dokázali jsme točit zápas se Švédama, ve kterém jsme prohrávali 1-0. Ceteberg a Staša Salák. Krejčí. No a Krejčí trefuje odkrytou síť. Češi vedou 4-1 a vypadá to, že Švédové prohrali toto utkání už na 100%. Vedli 1-0, ale potom čeští útočníci začali lépe vrůstit, obránci přitvrdili, no a zasypali Gustafsona hranou střel. A tohle už jen češnička na hrotu pro Davida Krejčího. Do odkryté sítě. Čtyři jedna. Škoda, až Teplekanec zkoušel projít středem. Sedím. Výborně dneska Salák, který si připsal asistenci na tom posledním gólu a skvěle Salák. Červenka. Ale Gustafsson ho skvěle vybruslil. Ještě jednou vhazování v útočném pásmu. Palát ještě zkoušel. Co je? Aha, Hanzel je zraněný. Aha. Chápu. 7 vteřin do konce, Češi vedou 4-1. 26, 8 dní se hubuje. Karlsson už nic nevymyslí. Češi porážují Švédy 4-1 a po mojí prohře s Ruskem si připisují výhru proti Švédům. Velkou zásluhu to má Saša Salák. A se s vámi tím to loučím, pokud vám to díl líbil, budeme dobré vidět palce nahoru po případě komentářem a doufám, že se uvidíme u dalšího dílu ze hry NHL 15. Zatím tady ahoj.